tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u milého výkladu na neděli. A možná si říkáte, tyjo, teď je pátek, co ten Rajneesh blázní. No je to výklad, který si můžete odložit na neděli. A nebo to můžete vzít tak, že si v pátek máte udělat neděli. V každém případě já si tady budu chvilinku míchat kartičky, ale než tak udělám, tak si tady vytáhnu jednu. A tadyhle druhou malinkou, a kdo už mě sleduje, tak nějakou dobu už ví, že tady dávám domácí úkoly. 4-4, to zní dobře. Tak uvidíme, co nám k tomu potom, jak nám to pak ovlivní ten výklad. 4-4. Čtyřka půlka karmy a 2-4 celá karma, přátelé. Takže kdo si chce trošičku odpracovat s karmy, má možnost. Ale je to milý výklad na neděli, takže tady nebudu strašit a věšit bubáky na zeď. A tak. Dobře, mám ještě míchat, aby se tady ty anděle trošičku rozlítaly do prostoru. Tak. Aby se nám tady ty anděle trošku prolítly. Nějaký symboly namalovat by to možná chtělo tady do prostoru. No vidíte, já tady pořád mám to, že není vhodná doba. Není vhodná doba a je to taková, jako kdyby ty karty se zarážely o tu není vhodná doba. Úplně mi po tím chodí, jestli máte třeba dojem, že se nemůžete doklepat na nějaký dveře, nemůžete něčeho docílit. A já vám povím jednu svoji zkušenost. Já pořád hledám přátele. A pořád jako ťukám na dveře různým lidem. A nic. A ticho. A ty dveře se neotevírají. A já si říkám, no tak možná mám třeba teď půl roku ťukat na dveře. A třeba tím, že uslyší, že pořád ťukám na dveře, tak si pak na mě vzpomenou, až se budou nudit. Že teď není vhodná doba. Třeba jsou teď zaměstnaní, nebo jsou teď unavení, nebo jsou teď... Že ty okolnosti, je jedno, jaké jsou ty okolnosti té situace. Prostě není vhodná doba a já se můžu jenom doťukávat. No a teď jak to míchám, tak mi chodí. Podívej se, co je skryto, zatím není vhodná doba. Tak, zvolte si nový směr, co znamená směr, který si prosazujete, tak není ten správný. Co znamená, v mém případě by to bylo, ťukáš na špatné dveře, tady přátelství nepokvete. Jo? Může to být, ťukáte na špatné dveře práce, tady v té práci ti štěstí nepokvete, neotevírají se ti tam dveře, neotevírají se ti tam možnosti, zvol nový směr. Chce to nějakou vizi mi chodí. Chce to nějakou vizi. A přes tu vizi se něco teprve otevře. Ale dožadovat se něčeho, protože to chci, to chci, tam prostě nefunguje. Já musím mít vizi. Ta vize musí být barevná, radostná. No jo, ale to chce, že jo? To chce mít na to čas. Si s tou vizí hrát, musí tam být radost a ne, že jsem vyřízený z práce a, nebo 5 minut před spaním, když se mi už chce spát. Takže vlastně to je... Já se musím postarat o to, abych nějakou část dne si seba sednu do svého meditačního koutku a nevím, může to být v křesle třeba, jo? Nemusí to být, že máte meditační koutek, ale prostě do nějakého místečka, zavřu si oči a teď si začnu představovat nějaké možnosti. A možná, když tam nejsou ty možnosti a nic se neotevírá, pomůže využít sílu svých zasvěcení, pěkně si aktivovat symboly, navýšit si vibrace, zaměřit se na to, co se děje energeticky, barvičky. A možná třeba jenom míchat barvičky pro radost. Uí, a namíchám si růžovou a zlatou. Uí, a to je taky nějaká vize. Nemusím mít konkrétní přání, ale namíchám si vizi v podobě barev.
Já si teď představuju růžovo, zlato, modro, vanilkovo, chlupatou kouli. A tuhle tu kouli, ta mi dělá radost. A já si představuju, že jakmile se tahle ta koule realizuje ve vnějším světě, tak prostě je to přesně to, co mě udělá šťastným. A já tu kouli vlastně jakoby budu teď energeticky opečovávat a bude to součástí mé vize. A jestli se v té kouli, kterou takhle budu opečovávat, že se objeví něco, nějaký detail, nějaká myšlenka, tak to budu rozvíjet. A když ne, nevadí. Rozvíjím tu vizi energeticky. A jakmile ta vize bude našťavená, úplně bude, jakože ji budete chtít líbat, tak pak ji můžete uvolnit. Ať se třeba rozprskne, ať to zasáhne oblast, ve které žijete třeba. Já nevím, já teď byl v té desní, tak bych si představil, že ta koule se vznese nad desnu a teď se rozpráší a teď bude padat ten barevný prášek všude. A úplně cítím, že tahle ta vize energeticky zasáhne mnohem víc, než nějaký usilování. Halo, tady se chci s tebou kamarádit, pojď se mnou, já nevím, na pivo třeba. Že tahle ta vize udělá víc, že pak vlastně do cesty přijdou ti správní lidé ve správný čas. Situace se zlepší. Takže tady je jako potvrzení, že ano, situace se rozhodně zlepší. Je to o tom mít důvěru. Důvěru, to znamená, nebudu spochybňovat to, že je špatně, nebo takhle, nebudu spochybňovat svoji situaci tím, že ji budu pojmenovávat jako špatnou, nedůstojnou, nepříjemnou, tíživou. Ne, teď mám být sám, mám si dělat tu vizi a mám si to užívat. Tečka. Láska. Láska má být středobodem mého světa. To znamená, já vlastně vytvářím harmonickou energii lásky. Jo? A ta láska není nějaká konkrétní k někomu, ale je to moje láska. Moje láska ke světu, k lidem. Takže já vlastně tímhle s tím hlavně opečovávám svoje nastavení vůči světu. Nejsem tam zavřený, škarohlíd, jo, nejsem neusměvavý, nejsem nafouknutý, nejsem, a doplňte si sami, správné načasování. Tady je to o správném načasování. Přijde ta správná doba, ano, je to tady potvrzené. Teď čekejte, ano, rozmyslete si ještě to, co chcete. A nezapomeňte, že meditace přináší odpovědi a tady máme tu kouli. Vida, vida, vida. Takže já bych řekl, že se nám to tím krásně potvrdilo. Nicméně, na jakou oblast to můžeme ještě vztáhnout? Záviděl jsi někdy jako dítě něco dospělým? Možná si máte vzpomenout, co jste dospělým záviděli, když jste byli malí. Možná třeba to, že si povídali s přáteli u stolu v jídelně a vždycky vás vyháněli. Běž, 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 už máš být dávno v posteli. A možná se máte naladit na tu vizi tímhle způsobem. Představit si, jenom že sedíte za stolem a sdílíte s přáteli radost a je to něco zakázaného pro to dítě. Jenže vlastně i takhle to stačí. No a domácí úkol, přátelé. Aby se toto mohlo dít, tak vy něco proto musíte obětovat. No, a co to je? Neohroženost. Vyprávěj, zda v životě riskuješ a vedeš věci na hranu. Aha, takže možná se vzdát trošičku té neohroženosti. Že méně teď riskovat. Méně teď jít v šanc nebo dávat se v šanc. Být opatrnější. Opatrnost mi tam chodí. Jo, takže zkuste si vzpomenout na to, kde vedete věci na hranu, kde tlačíte na pilu a zapřemýšlejte, jak by se to změnilo, kdybyste místo toho nastolili ve svém životě opatrnost. Opatrné našlapování. Ohleduplnost mi tam chodí. A vyloženě mám dojem spojit se s tím příjemným v té opatrnosti. Nevyčítat si, že jsem opatrný, když jsou jiní neomalení, když jsou jiní neurvalí, ale pochválit se za to. To je super, že jsem tak pokorný. Jo, to je super. Mám za sebe radost. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.